Ahoj, zdravím všichni sběratelé, vítejte opět na kanále Absolute Card Collector a vítejte u breaku nového produktu Upper Deck Credentials Hockey 2021-2022. Credentials se nám poprvé představili v ročníku 2019-2020 a od té doby jsme o nich neslyšeli a upřímně mi to až tolik nechybělo. Ta série mi přijde trošku nadbytečná, i teď mi nepřijde úplně ideální tohle vydávat, ale nicméně ročník 2021 se přeskočil a Apadek přichází z Credentials 2021-2022 teď, kde právě můžeme najít updaty z roku 2021, takže nováčci jako Kaprizov, Šticle a podobně můžeme v tomhle produktu najít. Teď se rychle podíváme, co bychom v boxu měli najít. Nejlákavější jsou asi ty debut ticket, tak uvidíme, jestli budeme mít štěstí na nějaké dobré jméno. Tak. Tak. Design mi přijde o trochu lepší než ten ročník předchozí, ale moc velká změna to není. Tady Adam Fox za Rangers, Dylan Larkin. A máme tu první debut ticket Access. A je to právě ten update a je to Alexandra Romanov z Montrealu do 249. Pak tu máme velice zajímavý insert, ten na mě působí dosti lacině, se přiznám. A to je Star of the Night a Chris Letang. Mě vždycky na videích zmátli ty rohy, jsem se bál, že to je tak ořezané. A to v rámci toho designu. Shane Gostisbehere a Kirill Kaprizov. Sebastian Aho, Miro Heiskanen a Thomas Harley je náš další debut ticket access do 799, to je ta základní verze. Tak ten Romanov není update, nebo jsou to oba dva updaty, teď jsem se do toho správně zamotal, jsme je tady a jeden ku dvěma balíčku, takový obyčejný, opravdu obyčejný insert rookie arrival, Cool Perfetti, Peterson a takhle Toffoli. Troy Terry, Jordan Binnington a Alec Regula do 149. No, zatím ta jména teda chytáme, nechci říct špatná, ale žádná sláva. First Star of the Night, Chris Kreider, Makar a McKinnon dvojice z Colorado, Erik Karlsson, Jordan Eberle a tady máme Speed of the Game, rookie Seth Jervis. Malinko hezčí insert. A William Eklund, rookie Rivals. Ryan O'Reilly a Carter Hart. Mark Stone, Brady Tkachuk. A máme další Speed of the Game. A je to Dylan Larkin. A Tyce Thompson na Rocky Arrival, vlastně nevím, jestli tuhle fotku nemá na Young Guns Canvas. Tavares a Jason Robertson. Nick Suzuki. Ryan Getzlaff. A paralelka. Queen Hughes. Jestli to nějaká turkovice nebo týl teď. Jdeme do 399, 341 z 399, to je slušné jméno. A Stars of the Night Rocky, First Star, Jeremy Swayman, Patrick Kane a Kyle Connor, Tim Stützle, Marc-André Fleury a debut ticket Access. Jo, takže jsme měli tři updaty, ještě jako Romanov, Harley, Regula. A tady máme letošní, nebo ty správné, a debut ticket Access a je to Johan Gadžovič do 999. Alexej Protas, Connor McDavid na řadovce a Johnny Gaudreau. No a v posledním balíčku bychom tady měli mít buď podpis, nebo acetate kartu. Anče Kopitar, Patrick Laine a máme podpis. Matthew Tkachuk. Ale
teďka to je jasně naopak, takže Brandon Marchand, Brett Marchand, second star, Alex Ovečkin a Patrick Laine, to jsem to pěkně zamotal. A tady se schovává podpis, docela slušný, Alex Newhook, Rocky Arrivals signature, nebo autograf, Rocky Arrivals, Alex Newhook vyměněn, myslím, že je v Montrealu teďka, tak uvidíme. No, tak zhodnoťte sami, za mě podpis nakonec slušný, ale ty tři updaty by byly fajn, kdyby na tom byly ta jména z roku 2021. Romanov v své době asi chvíli se vydával za talent, ale těžko říct, no. My si jako v každém videu dáme soutěž, tyto prázdniny soutěžíme o 3 blástry u Peachy Platinum 2021-2022. A proto, abyste je získali, stačí být odběratelem našeho kanálu a odpovědět na dotaz v tomto videu. Soutěžní otázky se skládají ze všech videí vlastně za celé prázdniny, takže pokud odpovíte i na další videa, vaše šance se násobí. Takže pokud odpovíte na tohle, máte 1 hlas, pokud odpovíte na další dvě, máte 3 hlasy a podobně. Takže sledujte naše videa a přidávejte komentáře. A na co se vás budu dneska ptát, to se vám ukáže teďka na obrazovce. To je ode mě vše, já se na vás budu těšit u dalších videí, hlavně u 22 minut, na které se nesmírně těším. Mějte se krásně, ahoj.